Tak já vás zdravím zase po týdnu. Jsme tady druhý týden po porodu. A jak se nám teda vede? My doma teda nastavujeme nějaký režim, abych stihla zaopatřit obě dvě děti, abych se jim stačila věnovat, jak tý starší, tak tý mladší. Hodně mi teda pomáhá partner, který je úžasný a věnuje se hodně teda tý starší, abych měla chvilku klid na to miminko, když kojíme nebo tak. A pak pomáhá samozřejmě i s miminkem, osvědčil se jako správný uspávač. Takže jsem mu vděčná, že mi takhle pomáhá. Pomohla mi i hodně mamka, která tady strávila pár dní, kdy jsme dávali Anešku do školky, takže ji odváděla, přiváděla. Ona aspoň byla v tom kolektivu a nenudila se s námi doma, takže přišla plná nadšení a bylo to fajn. Z porodnice nás teda propustili v pátek, přes víkend jsme byli doma a v pondělí jsme šli teda na první kontrolu k paní doktorce. Tam jsme teda zjistili, že naše miminko je takový malý otesánek, protože vlastně od toho propuštění přibrala nějakých 250 gramů, takže dohnala svoji porodní váhu. Takže jsem hodně zvědavá teda na 14-denní prohlídku, kdy se bude vážit, kolik teda za ten týden stačila přibrat. Doma váhu teda nemám, nevážím a myslím, že to je i dobře, protože aby mě to zbytečně stresovalo, jestli opravdu vypila dost mlíka. Mně stačí, že je taková spokojená, napapá se a spinká, nepláče mi tady, takže tím se ujišťuju, že je prostě všechno v pořádku a že papá tak, jak potřebuje. Eliška je teda zatím takový spokojený a hodný miminko. Přes den kojíme tak většinou co 3 hodiny. Někdy přes ten den budím na to kojení. Snažím se, aby opravdu si zažila takový ten interval. A v noci teda nechávám spinkat, to jí nebudím. Myslím, že tím, že pije docela dost, tak ani nemusím. A řešili jsme to i s paní doktorkou, což řekla, že když takhle hezký papá, tak jí můžu nechat spinkat. Ona se za tu noc tak 2x probudí. Dneska se třeba probudila jenom jednou, pak až ráno. Ale bylo to asi tím, že večer nemohla zabrat, ale pak kolem 10. jsem jí dala napapat a to už konečně zabralo a usnula, takže vlastně usla až po té 10. hodině, kdy už normálně spí, protože většinou ta 8. hodina a spinka. Takže spinkání je zatím v noci, teda musím někam zaťukat, že je super a že i já se ráno probudím taková vyspalejší a nemusím tady chodit jak mátoha, ale určitě nám to ještě ukáže čas, protože zatím je teda malinká, uvidíme, co nás čeká třeba po 6 nedělí, jestli se všechno neotočí, ale doufám, že teda to bude všechno v pohodě. Takovýhle režim měla i starší dcera a to kojení bylo v pohodě. Vydrželi jsme to do 2 let, takže si myslím, že bychom tady mohli taky nějaký čas takhle vydržet. Doufám v to, že nebude teda žádný problém. Já se teda snažím ještě tak jakože odpočívat, abych nabrala spoustu sil a i přes ten den, abych trošku si lehla, ještě úplně nejsem úplně zahojená ani já, takže abych to zase nepřehnala, ale už o to domácnost se postarám, uvařím i poklidím, takže což je super.
Hlavně to stíhám během těch let, kdy malá spinka, takže to je super. Starší dcera teda mi taky hodně pomáhá, spolu se mazlej hodně, mluví na ní, stará se, takže když jí dám do postýlky, tak ona se na ní chodí každou chviličku pozorovat a hlásí mi, co právě dělá, jestli spinká, nebo jestli se zrovna protáhla, nebo tak. Takže zatím, že nějaký zásek nebo žárlení z její strany, teda jsme zatím neměli a doufám, že to takhle i zůstane. V tomhle týdnu jsme také zvládli i focení newborn miminka, tak se teda moc těším na ten výsledek. Malá tam teda trošku protestovala, zrovna teda nechtěla spát tak tvrdě, jak bychom potřebovali na to focení. Ale všechno jsme to zvládli. Trvalo to trošku díl, ale protože jsem často přikrmovala, protože se při každý té manipulaci tak jako nějak probudila. Zrovna teda prostě tvrdě nespala. Ale nafotili jsme něco a teraz čekám ten výsledek. Já se teda pro dnešek s váma rozloučím. A budu se těšit na příští týden. Tak mějte se hezky.